Pane trenére, vítám vás tady na Letenském stadionu. Jaký byl váš první trénink v roli hlavního trenéra pražské Sparty? Tak samozřejmě je to trošku něco jiného, že jo, samozřejmě ta tradice toho klubu určitě je zavazující, ale trénink normální, už se v tom pohybuju delší čas, takže nic převratného, spíš jsem to vyhodnotil s asistentama, protože ty tady byli, já jsem přišel nový a moc jsem do toho nějak nevstupoval, ale myslím si, že už před tréninkem jsme byli dohodnutí. Ne? Ta trenérská změna se tady přihodila hodně rychle. Do jaké míry to bylo pro vás těžké rozhodování, protože nemusíme nic namlouvat, ta situace teď ve Spartě není úplně komfortní. Jak moc velká to je pro vás výzva? Tak já jsem zastánce toho, že Sparta se neodmítá. Možná to vyzní jako fráze, ale určitě pro každého trenéra tyhle adresy jsou zajímavé. Takže samozřejmě přišlo to rychle, nebylo to vůbec plánované. Sparta reagovala rychle, oslovila mě, měl jsem na to málo času, ale jak už jsem řekl, tato nabídka není dlouho moc k zvažování, nehledě na to, že je to klub, který prostě je u nás nejlepší, s největší tradicí a s divákama, se zákulisím fanouškou oblastí velikou. Takže samozřejmě je to zavazující hodně, ale na druhou stranu už jsem něco otrénoval a pokud bych měl z něčeho strach, tak samozřejmě by to nebylo dobrý a by to nepůsobilo dobře do kabiny, do všeho. S trenérskou změnou obvykle přicházejí i změny ve hře, v hráčském kádru. Tak jaké změny můžeme čekat ve Spartě pod Petrem Radou? Tak hráčské změny, pokud se nemýlím už po přestupním termínu, ten kádr, který tady je, s tím prostě se ta sezona, tato zbývající těch 10 zápasů dohraje. My teď se budeme spíš modlit o to, aby někteří ty hráči, kteří jsou zdravotně v nepořádku nebo nemůžou nastoupit, tak aby se co nejdřív dali do kupy, jelikož je tady po tomhletom posledním zápase se Zlínem reprezentační pauza 14 dní, takže to je velký plus, že někteří hráči by se mohli dát zdravotně do pořádku a jinak budeme pracovat, nebo pracujeme s tím, co tady je. Ale myslím si, že je tady natolik dostatečný a zkušený kádr, aby prostě jsme ty body začali dělat. Já nepochybuju o tom, že jste měl možnost sledovat hru Sparty. Tak na čem je z vašeho pohledu herně třeba nejvíc pracovat a naopak, které aspekty vás třeba potěšily? Co v tuhle chvíli Spartě jde? Tak samozřejmě ta situace není příjemná. Víme, že výsledkově Sparta nic jiného nezajímá než vítězství. Ten má jedinou velkou výhodu, že i v této situaci, který je, ta divácká kulisa je pořád abnormálně velká. Ty fandové jim fandějí, držejí jim palce, což je velký plus. Na druhou stranu nechci zasahovat do práce těch předchozích trenérů. Samozřejmě každý trenér má svoji filozofii a my teď se musíme snažit, samozřejmě to nejde určitě, že teď mávnem kouzelným proutkem a všechno půjde o 100% nahoru, ale myslím si, že to nasazení, přístup, srdíčko a takový ty věci, ty by tam měly být automatický a chci, aby se tam tohleto vrátilo, protože myslím si, že ti diváci odpustí, když někomu se nedaří nebo to nejde, ale musí vidět tu chuť do té hry a tu bojovnost. My jsme se tak trošku okrajově zmínili o hráčských změnách, ale co změny v realizačním týmu? V tuhle chvíli máte k dispozici 2 asistenty, bude se ten počet nějakým způsobem měnit? Můžeme tady nějaké změny očekávat? Tak samozřejmě ty změny, které se tady udály, to bylo rozhodnutí klubu. Já si myslím, že teď tady nás bude míň v tom realizačním týmu. Zůstávají asistenti Zdeněk Svoboda a Hejkal Standa, plus Dan Zítka, trenér golmanů, a já si myslím, že to je dostačující, že nepotřebujeme víc lidí a myslím si, že to zvládneme v tomhletom složení těch do toho závěru ligy.